ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás u dalšího pokračování ze hry Conan Exiles. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vrforyou.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Tak, dneska toho máme lec co na plánu. Jak říkám, je tady toho strašně moc. Někteří jste mi tam psali, že je škoda, že se víc nevěnuju stavění. Já se víc nevěnuju stavění, protože ještě nevím, jak všechno bude vypadat, co kde budu chtít mít, protože jak vidíte těch stolů, tady je šílený ranec. V offscreenu jsem si otevřel tady tenhle stoleček, což je na malování. Takže tady můžete vytvářet barvy. Zbroj jsem nám přebarvil na černo, i když ono to tak nevypadá, jelikož ty hlavní barvy jsou tady furt tady ta modrá. Já jsem přebarvil jenom tu hlavní úplně modrou na černou, ale ještě budeme se chtít zbavit tady těchto barviček. To ale dnešní náplní není. Ale to, co bych vám chtěl vprvu ukázat, je, že když si přepnete na anglickou klávesnici a máte ten mod na to s tím shift-l, jak vám to oddělá... věci z inventáře, abyste neměli tak velký bordel, tak je tu taková vychytávka. Já si jenom momentík tady ukradnu trošku dříví. Třeba pade. Tak a šupneme ho semka a dáme vypalovat maso. No, se nám udělají tady ty grilled steaky a já vám to na nich rovnou i ukážu. Tak když si přepnete na anglickou klávesnici, tak pod escapem máte takovou vlnovku. To vám otevře, tady dole vidíte bar, kam můžete psát komandy. A když tam napíšete data command PR menu, tak se vám otevře tady tohle menu. Je to ten packrat, jo, když máte ten packrat. A jak jsem říkal v nějakých epizodách, že jde nastavit, aby vám něco zůstalo a dokonce se vám to jako resupply nulo, když to tak řeknu blbě, tak si to tady můžete nastavit. Jak vidíte, já tady mám 40 aloe vera extraktu a Razor Arrow, těch tu mám 200, jak můžete vidět, jich mám třeba 398, ale když teďka tohle vypnu, tak já je mám u sebe a když zmáčknu Shift L, tak oni se mi vlastně nezahodí. Zahodili se mi ty stejky, na kterých vám to za chvilku ukážu, jak to funguje. Ale my když půjdeme do tady toho komendu, tak vlastně tyhle dvě věci se nám nezahodí. V momentě, kdy jich budeme mít míň a oni budou na skladě, tak se nám dokonce sami hodí do inventáře. To je to, k čemu vlastně tady tohle okno slouží. Já vám to teďka ukážu na tom grillovaném mase, který se nám tady někde vytváří, tady. A když tady teďka dám, že ho chci 20, tak ono mě to bude udržovat v inventáři 20. Když dám save, dám cancel, samozřejmě, wow, nechci znova psát ten komend, děkuji. Podíváme se do inventáře, to maso tady furt nikde není. Když teďka dám ale shift L, tak se mi přihodilo do inventáře. Vidíte to? Když ho sním, jo, paráda, napapal jsem se, krásna. A zmášu teďka shift L, tak se mi zase doplní na krásných 20. Takhle si vlastně můžete přes tady ten komand nastavit, co chcete v inventáři a ono se vám to i bude doplňovat ze zásob v okolí. Parádní věc, chvilku mi trvalo, než jsem na to došel zase, ale to. Já si teďka přehodím klávesnici zpátky do české, protože tady ten komend nechci používat v češtině, to můžete mačkat, jak chcete, ale nefunguje to. No a díky tomu vlastně můžu teďka tady ve stolku mít hodně aloe verí a neseberou se mi z inventáře, nemusím je všechny nosit u sebe. Parádní věcička. Pak tu máme casting table, kde si můžeme vlastně dělat glass flasky, což já mám vlastně tady k tomuhle, protože tady potřebujete na každý to flašku plnou vody, a abyste mohli udělat barvu. Ale na flašky potřebujete sklo. A na sklo potřebujete písek a písek uděláte tak, že budete mít drtičku, kterou tady momentálně ještě nemám, a tu pak dáte vypít, teda předpokládám, že to tak funguje. Ale to je něco, čemu se nebudeme dneska věnovat, budeme se věnovat journey a to bude Thrall Taker. Jo, takže si ho rovnou odemčeme. No, on je tam thrall, že jo. Tak.
já to mám naučený? Nemám. To je Ascentral Knowledge, jasný. A tady si otevřeme Knowledge Trailtakera. Tím si budeme moct otevřít žurny a jít si pro prvního trala, kterýho dneska budu chtít ukořistit. Předtím ještě atributy, protože říkám, hrál jsem něco v offscreenu, takže tu máme 9 pointíků, jsem level 69. Což nám za chvilku udělá to, že v Paragonu budeme mít první statistiku, že budeme se moct vyhnout ztrátě durability, když budeme něco těžit, což je fajn věcička. Ale teďka si dáme atributíky, naházíme to do agility. Teď se nám tady otevřelo quick-footed, co znamená, to je to, co jsem mluvil vlastně v minulých epizodách, že když sprintujeme, skáčeme, plaveme nebo lezeme, tak budeme ztrácet méně staminy a dokonce polezeme nebo poběžíme mnohem rychleji, což je fajn. A dalších 5 bodíků na vymaxování agility. A pak tady máme extended leap, jump while in the air to do a second jump, což znamená, že bychom měli double jump. A rolling thrust after, dodging your next damaging attack has 25% increased penetration, your next swing costs no stamina. Takže když hodíme roll, že dáme dodge, tak budeme mít o 25% větší penetraci na dalším úderu a ještě nás to nebude stát staminu. Lepší než double jump. Já double jump nepoužívám, takže 100% je jasná volba. Další, do čeho budeme investovat, bude asi strength. Bude síla. Nebo authority. Já právě přemýšlím, jestli jít rovnou do té authority, protože už teďka si vlastně půjdeme pro prvního trala. Takže teoreticky bychom mohli fungovat už na tralech, protože sílu, já ji teďka samozřejmě, když bych ji maxoval, tak mi to bude přidávat vlastně do zbraní, protože je to jako zbraň na sílu, ale my pak stejně přejdeme jako postupně na katanu, která je agility zbraň. A myslím si, že pro nás bude lepší první autority, protože tady ty naši otroci budou dávat šílený pecky. Oni jsou silnější jak my. To za chviličku vidíte, až si pro ně půjdeme. Nic tady není splněného. Knowledge se chci rovnou podívat na knowledge ohledně tralů, protože chci lepší to kolo. Jestli to tady někde budeme mít. Já jsem určitě slepý, vy už jste to viděli. Bez tak. Tyva, kde to je? Protože tady je tohle. A tady máte Wheel of Pain. Tak tady zkusíme napsat Pain. Jo, tady se vám otevře tohle. Což já samozřejmě chci, protože to jsou ještě lepší. Protože si budeme moct udělat Iron Truncheon, což je něco, čím je mlátíte. A tady si budeme moct udělat Steel, a jelikož Steel máme, tak já odemču i to poslední. Tak, paráda. To tady máme, ale teďka pojedeme podle toho, co nám bude říkat žurny. Takže máme Assistant nebo Place Note, máme prostě... Já se podívám, jestli můžeme to nejlepší. O to. Dobrý, super. Tak já se zase musím zorientovat v tom... Já nevím, jestli na to všechno máme. Já doufám, že jo. Ne, irony nám chybí, že jo. Ježíš, ty tlačítka tady, dobrý. Jo. Iron reinforcement iron, což znamená, že tady tohle nám chybí. Šup, dáme ctrll, dáme ještě, chcem 100, OK. Craft, to nějakou chvíli potrvá. Což je na hovno. Protože mi jich potřebujeme kolik? 200, že? Kolik nás bude stát ten úplně základní? Já, že bych ho tady placenul, ale jak bychom si sem dotáhli toho? Jo, to si můžeme dovolit. Já tady placenu základní kolo, ale to pak vyměníme. Já ho teďka tady hodím jenom kvůli tomu, aby jsme měli splněný quest a mohli v něm pokračovat. Ale pak půjdeme už do toho lepšího, protože tam za první můžete dávat 4 zároveň a za druhý je to rychlejší. No tohle jsem nechtěl, já jsem chtěl, aby se mi suroviny oddělaly. Tak, protože teďka si budeme udělat Truncheon, palici, což je tohle.
My si samozřejmě vycraftíme pak rovnou ocelovou. Fighter or archer, jo, takže my si musíme najít první fightera nebo toho. Ale první mi tu dejte, prosím. To se kraftí v ruce? Ne, kde se to kraftí? Tady pak máte blunted arrow, to je šípy, kterýma můžete... Ten dodí. Tak jsem blbej. Nebo jo. Já myslím, že to bude tady. Počkej. Ono nám to tam napíše. Crafted an torturer's work table. OK. Knowledge. Ne, to bude něco, co se bude dát postavit, řekl bych. Jo, tady. Tak, tohle si postavíme. Už tady dochází místo normálně, lidičky. Fakt budeme muset pak udělat nějakou buildící epizodku. Co je? Co tomu hrabe? Aha. Já jsem to posunul do výšky, já jsem zapomněl, já jsem chtěl držet shift, že se rozběhnu, místo toho jsem to posunul do výšky. Bocas jsem, tyhle. Bum, dobrý, poroda. Tak, a my budeme chtít tohle. A tohle. Mnohem lepší než tady nějaká tahle hnusná dřevěná palice, to je základní. My máme vlastně tu nejlepší, co můžeme mít. Tak, tohle placenem semka. Tohle si hodím tady. Sekiru si dám na chvilku bokem a krumpáč si dám na chvilku bokem, protože stejně nebudeme těžit. A my půjdeme tamhle, no. A musíme najít nějakýho trala. Co se týká těch týrů, já už jsem o nich vlastně mluvil, tak vy si můžete všimnout, že u jména mají napsaný třeba Archer 3, Archer 2, jo, jakože lučišník dvojkovej nebo Warrior dvojkovej. Máte tu vlastně takhle tři týry, pak tu máte čtvrtý týr, to jsou takzvaní pojmenovaní. To znamená, že když už jsem u toho, tak já jdu postavit tady tohleto, děkuji. To znamená, že v momentě, necháme to tady na zemi, o, nádhera. Až na to, že do toho nemůžu nějak vlíst. Už, dobrý, nice. To znamená, že tu máte pak i pojmenovaný, to znamená, že oni mají jméno, nějaký určitý jméno a nemají tam u toho vlastně, že jsou nějaký týr toho válečníka nebo tak. A pak tu máte nejsilnější, to jsou pojmenovaní, co na vás běží z toho Purge, jo, který se nám tady jako pomalu, ale jistě už naplňuje, tak v momentě, kdy půjde Purge, tak z toho jsou nejsilnější tralové, který můžete mít. No, tamhle vidíme, že válčí. Tak se můžeme tady rovnou takhle zaběhnout, podívat, jak na tom jsou. Tohle vidíte, že je třeba fighter jednička. Tak teďka, když dáme dodge, bam. První útok má dobrý ten. Tak to taky nebyl žádný náš pro nás dobrý. No tady vidíte, Archer 1, Dafrary, Archer 1, nemá jméno, prostě je to prostě fighter. Jo. A já si tu sekirku semka ale vezmu. Když já nepotřebuji seky docela blbnu, já mám kuličku. Vezmu si od vás všechno. Děkuji. Tak, co máš ty u sebe? Nějaký šípy, děkuji. A ještě tady byl jeden a ten mi někam zmizel. Ale vykucháme tady to zvířátko, když mi ho tak hezky naservírovali. No, musíme se podívat, jako koho vlastně chcem. To je zase nějaký základní fighter. Já bych chtěl rovnou nějakého pojmenovaného, jako. Jestli tady bude. To tato zbraň není špatná. Jo, přišel jsem na novou zbraň, už nemáme... oboručnou sekiru, jak jsme měli. No,
Kámo, ty jsi taky obyčejný, nemáte tam nějakýho... Tyjo, ten doč je rychlej, ale wow. Ojojojojojo. Ale zase to uklidníme, chlapci. Furt žádnej fighter, kterýho bysme chtěli. Tak, krásná práce. Já si vás rovnou vylutím. A vykuchám. Tady jsem dostal pitlík. Au. Tady je dvojkovej lučišník. Nic moc. No oni mi skoro nic nedělej, to je dobrý. Ta zbroj je silná. Tak. Co ty? Taky dvojkový lučišník, nic moc. Krásná práce. Toho rozprsklo. Tak. Vezmem si to. Jo, já vím, střílíš po mně, paráda. Já tady potřebuji vykuchat tvýho kámoša. Ty taky nic moc. Hej, nemáte tu nějakýho pojmenovanýho fightera, he? Který bych si mohl odtáhnout domů, kámo? Co? Neměl bys tady něco takovýho? Ruce nechci, co to hodím. Ani nohy. Vykuchaný. Tak. Tohle naházím tady. Tak se nám to trošku zmenší. Nějaký bordel tady od nich máme. Tu to je pytel aspoň. Tak, někdo další. Ty jsi jedničkovej, ty vole. Já už vás asi nechám na pokoji, co? Bych vás mohl jenom lootit. Tady je fighter trojka. To už se někam dostáváme. Trojku nechcem, ale. Kde? Odkud? Tamhle někde. Jo, ty kotouly rychlý s tou těžkou zbrojí, to je paráda. Ty jsi taky jedničkovej. Tak. Asi chci od tebe vzít loot, jestli na tebe... Á, ne, kašlu. Tak si vemu od tebe. Děkuji. Kopnem do sebe tady jeden poťáček. To nám stačí. A jdem se podívat, co je tu dál. Vylutěný. Aspoň nějaký pořádnej. Ne, je to zase fighter trojka. Ah, tak umři. Možná budeme muset vzít fakt jako trojku, no. Ojojojojojojoj. Chlapci. Tak trošku nějaký... Tady je dancer, ten mám sundává, když máte na sobě. Tak, pobereme. Jsi dvojka, kámo, hej, nemáte tu fakt nějakýho pojmenovanýho. Hodil by se. Docela, nebudu kecat. Co seš ty? Trojkový Ersher. Já možná vezmu nějakého trojkáče, jako jestli tady ještě nějakou chvíli nenajdeme pojmenovanýho. Tak, o jasný, pěstěma, wow. Abych to mohl unlocknout, trošku si popojít. Kopnout do sebe poťáček. Proč to tu ještě jeden? Už jsem tam... Hej. Tak to je... Výhovádi. To je dvojkový Archer. Nic moc. Tak. Tebe taky přizabiju. Tady je stěna. Pay them no mind. Watch what I say. The whispering
For jenom fight 3. Nic pro trojkový, nic jako pořádnýho. Tohle je pracovník. Tady máme dvojkovýho kůka, vaříči. Všechno maximálně nějaký trojkový fighteři. Trošku stamina došla, no nevadí. Já si vezmu fightera, nebo já bych chtěl Archera, když už trojkovýho fightera bych fakt chtěl pak pojmenovanýho. Tak. Já tady rychle vylutím, já vím, že tam po mně střílí ten idiot. Ty seš co? Jo, já tebe asi umlátím, kámo. Tady už nikdo nejde po mně. No, když ho umlátíte tady tímhle, ho můžete odtáhnout. Vidíte, jak se mu stakuje nad životem taková ta šedá ta? Tak to je to, co chcete, aby se mu nastakovalo. No, já si nechápu. Dobrý. Tak pojď tě zmidlím. Doufám, že mi teďka někdo nedojde. Tak. Ještě jedna rána. Jo, knockoutnul jsem ho, dobrý. Tak tady máme kůka, toho zabijem. Teď, když si ho takhle knockoutnete, tak si vemete to lano. Tak. Přijdete k němu, dáte Ečko. A on se vám chytne takhle za nožtí. A běžíte dopryč. A sere mě, že tu není žádný pojmenovaný, no. Musíme pak najít někde. V přírodě. Tak venku docela vedro. Schováme ten trenchon. Kopneme do sebe poťák. Tak, podíváme se, jak jsme na tom s pitím. Pohoda, jídlo do sebe kopne, máme nějaký loot, což je taky fajn. No. A půjdeme ho hodit do toho. Musíme ho konvertnout. Takže ho hodíme semka. Šup, je tady. A můžeme dát play, nemůžeme. On teďka je tady, ale nic nedělá, protože pro něj nemáme žrádlo. Tak, já si tady ty věci zase přehodím, tohle si můžu nosit v inventáři, to vůbec ničemu nevadí, to tam zase zůstane. Shift Lkem se zbavíme většiny věcí, co nám tady zůstalo. Maso, který přijde sem. A furt mačkám špatný klávesy, tak. Pak je tu hromada armoru, co přijde sem. Nějaký barvičky a poťáky, koukám. No, to můžeme naházet tady do všeobecného bordelu. Pohoda. Máme prázdněný inventář. Atribut to má... Ne, jsme 70. level, takže teďka jsme dostali první ten paragon. Tady vidíte, že máme 3% šanci na to, že nestratíme durabilitu při těžení surovin. A teďka ten grail. Place plant fiber, seeds and fuel in the campfire's inventory. Plant fiber. OK. Seeds. Mám tu nějaký seedy. Nepředělal jsem je všechny. And fuel. To tam máme. Už se nám udělali. Paráda. Tak, tohle hodíme semka. A hodíme mu tam polívečku. U kaši v tomhle případě. A dáme play. Yes. A už se nám předělává chlapec. Tady vidíte dole tu čárečku, jak se předělává. To nějakou chvíli potrvá, no. Teda chlapec, on je to ženská. Hustý, budeme mít lučišnici. No. A to nějakou chvíli potrvá. Jo, jasný. A když máte právě jako tady tyhle cty,
Tak to máte napsaný, že fighters, archers, bearers and dancers can be placed in the world to accompany to follow you. Což znamená, že tady ty čtyři druhy můžete položit ve světě, někde na zem a oni vás budou followovat. Takže za vám prostě polezou všude možně. Což je to, co vlastně ve finále chcete. Tak já zkusím tady... Remove, cancel, pick up. Jo, dobrý, dostal jsem z toho suroviny, který vrátím zpátky, jelikož nepotřebuju u sebe. Ale štve mě to, no, jako čekal jsem, že tam bude třeba nějaký pojmenovaný. Protože tady v tom kempu taky není. Tady v tom kempu, když se podíváme, tak jsou úplně obyč chlapci. Ještě malý levely, takže. A tady vykuchám ptačisko, že by mě seral, stejně by po mně šel. Tak rovnou ukradnem vejca. Nice. No tady vidíte, že je to lučišník dvojka. Ještě žádný armory, zdechne. Vezmu si od tebe, co máš. No jinak trojkovej fighter. Nice. A co takhle tebe si nechat? Ty seš fighter. Já budu chtít i fightera, nejenom archera. Tak. Jo, já vím, budeš pít mojí krev. Paráda. Tak. Jsi jediný, kdo po mně jde? Tak pojď. Co je, kámo? Nejhorší u tohohle je, že jim to nedává moc to, že by nemohli útočit, že jim to nedává stagger. To pták, ten pták jde po mně, tak to je super. Pojde po mně i ten fighter. Já ale nechci u toho vykuchat jí. Tak, zdechni. Paráda. Hej, kom zdrhla. A, ah, nezdrhla, dobrý, on je tady. Tak, já doufám, že nezabije mě dřív, než já ji omráčím. Ale šupneme ji tam taky, abychom měli... Tak to budeme mít fightera a rusherka. Ještě ke všemu oboje ženský. Ale nevadí. Ale nevadí, tak teďka jsem zněl až... Tak. Tak, paráda, čornem. Vylutíme, ty už jsi vylutěnej. Vylutíme, rem. Tak budeme mít aspoň fighterku. Ježiš, neutoč na mě, kámo. Takhle budeme mít někoho na dálku, někoho na blízko. Budeme mít dva, budou to zatím jenom trojkový. Ono stejně pro jedno z nejlepších fighterů si budeme muset zaběhnout tady nahoru. On je myslím tady někde? Nemýlím-li se. Tak tady jeden z nejlepších fighterů, nebo možná i nejlepší fighter, který ho můžete mít. Tak pojď. Jo, ono už se nám udělala ta lučišnica. Paráda. Si můžeme přetáhnout pak do inventáře. Yes, a můžeme ji uplacenout. A tady přehodím... To má být sekira. Takhle. Takhle. Takhle to má být. Jo. Tohle dám místo luku na chvilku. Šup. A takhle ho můžeme mít a placenout ji někam. Což si můžeme třeba tady šupnout zatím jenom tak, ať nás kryje. A je tu. Jak se můžete všimnout, má u sebe nějaký Kredl a Jakarbou, já mám Powerful Jakarbou, my ho můžeme rovnou udělat taky, ten nejlepší vlastně, co máme. To by mělo být Powerful, 12-kovej, že jo. Jo, tady tenhle. Tak jí ho rovnou vycraftíme. Dáme jí lepší look, než má. Tohle mi dej.
Vzal jsem ho. Nevzal jsem ho samozřejmě. Nevím, jestli k tomu potřebujou i munici. Ale zkusíme tam takhle. Tak, ještě dáme tohle. Tohle. Budeš to chtít u sebe? Tak, můžeme ti šupnout 20 stejčků, protože já tady stejně zmáčku Shift L a hnedka se mi dají nový. Tak, zbroji naházíme tady do bordela. Tady dí, ještě něco. Tohle je můj luk vlastně. A tady do toho bordela tohle. Tak, pak ještě musíme vybavit nějakou zbrojí a tak, ale na to se podíváme v další epizodce, zároveň i s tím Warriorem, s tou Warriorkou, co se nám tady dodělá. Tak se podíváme na to, že vybavíme nějakou dobrou zbrojí. Nějakou lehkou zbrojí pro Archera, nějakou těžkou zbrojí pro Warriora, pro Fightera. Uděláme nějakýho tanka, stamtý ženský, tohle bude nějaký DPSko naše. A pak budou moct chodit s náma a zabíjet věci s náma, což je fajn. Dokonce když jim dáte právě tady ty palice, když pak na vás naběhne třeba Purge a vybavíte všechny svoje lidi těma palicema, tak oni je všechny omámí a vy si pak můžete z toho vybrat nějaký svý, který budete chtít právě takhle předělat. Nic lidičky, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like. A pokud chcete vidět další moje videa, který vychází pravidelně každý den, tak hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, pomůže to mně se zlepšit, videu dostat se dál. No a já vám děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u další epizody. Čau čau!